Ahoj, Kájo. Čauky. Lenka mě pozvala na halloweenskou party. A půjdeš? No jasně, je to v tom domem na konci města. Cože, v tom domem na konci města? Vždyť tam straší. No právě, není to super? Ne, není, máš tam zakázáno chodit. A to jako proč? Pojď se mnou, bude sranda. Ani náhodou. Nechci být znezita jako ti ostatní minulý rok. Vždyť to jsou jen drby Nubut Talovi Suchár. Ne, kašlu na tebe. Minulý rok se tam ztratilo 10 děti. Nechci být další. Jdu napsat Lence. Ty jsi ale Suchár. Lenko, Co chceš, Karolíno? proč pořádáš tu party v tom domě? V jakým domě? Jaká party? Hele, nehraj blbou. Já vím, že to bude zítra. V tom domě na konci města. Kájo, ty jsi psala s Emou? Jo, proč? Je to nějaký problém? Včera Emča byla v tom domě na té party, říkala, mě to tu uklidí ten bordel, protože ona nebyla tak moc opilá jako ostatní. Ale když jsem byla před tím domem, slyšela jsem jekot. Čekaj. Jo, jako v hororu. To se ti muselo zdát. Jo, to jsem si taky myslela. Ale druhý den se začala pohřešovat. Jako Emma? Čau! Cože? Druhý den jsem se šla kouknout do toho domu a A tam co? viděla jsem tam krev, hodně krve. Si děláš ze mě srandu, že jo? Ne, začala jsem zdrhat. Proč? Tak proč asi v tu dobu mě něco zastavilo? Něco? Něco? Jo, něco, ohlídla jsem se a tam za mnou stála ona. Emma? Jo, říkala, ať jdu z ní. Tak si šla. Jo, ale potom mě zatáhla za ruku a uviděla jsem její oči. Oči? Jo, byly bílé? Bílé? A Co se pak ti se mi to stalo? taky stalo. A co se ti stalo? Připojila jsem se k ostatním. Ostatním? Tam byl ještě někdo? Pamatuješ na těch deště děti, co se minulý rok ztratili? No jasně. No tak jsem se připojila k nim a k Emě. Lenko! Jsi právě v televizi. Jsi pohřešovaná. Jak by ne, když jsem se přidala k ostatním? K komu sakra už? Demonum, ha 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 ha, ša ha ša ha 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 ha.